Vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, já jsem mistr Invectu, dražba právě skončila, Invectu se prodalo. Tady Jana byla jedna ze čtyř modelek, která byla na Invectu. Janča je z té dražby tak v šoku, že ztratila řeč. Popravdě, já se jí ani nedivím, mně se to moc líbilo a chtěl jsem tady Janči moc poděkovat, že tady přišla. A doufám, že se tady brzy zase uvidíme nebo na nějakém z vašich focení lidi, tak se zatím mějte a čus. Dobrý je to.